Flip.cz a Pipi87 uvádí Johnnyho příběh parodie. Já jsem Johnny Silver a můj nahrávce je Flip.cz. Já jsem Tony Silver a můj dodatce je Pipi87. Johnny Silver versus Tony Silver. Tony Silver je Johnnyho otec. A neshodli se u počítače. Hej, to je ten dement. No furt. Co to byl? Teda a sakra. Oh ne! A sakra! Ne! Otče? Co je? Skončil jsem pod pneumatikou. A já pod autem, to je v háji, že jo? To zrovna jo. No, tak končí dnešní parodie.